Tak, jsme tam vidět? Dobrý. Tak dámy a pánové, jdeme na to. Tak nám držte palce. Jdeme na 130. Tak se mějte zatím. Zatím. Dobrou. Nadar, tak jsme na první předávce. Tak já ti to předávám. No, tak si to předáme navzájem, co? Ale máme 2,5 hodiny. Jsme v to. 19 kilometrů za sebou. V termínu. Asi, jo, máme půl hodiny náskok. No, takže, hele, já tam nejsem vidět, je to dobrý. Tak my zase poběžíme hezkých dalších 21 nebo 20, já nevím, kolik je ten. Tak si užívejte hezkou noc, závidíme. Tak čau. Čau. Dobrý večer. Vidíte mě? Já vás ne. Takže jsme si kvit. Jsme u druhé předávky a začínáme třetí úsek, což... 39 kilometrů za náma. No a je teď 6 hodin, jakoby jsme na trase, takže uvidíme, jak dlouho teď půjdem. No, půjdem, poběžíme. Půjdem. Půjdem, poběžíme, uvidíme. Začínám mít takovou běhavou. No, tak uvidíme. Tak zatím, dobrou. Dámy a pánové, byli jsme, kde? Na třetí předávce. Na třetí předávce, takže jdeme na čtvrtý úsek. Jsme za půlkou. Jsme za půlkou, takže máme 62,19. Za celou půlku nás nikdo nedoběhl, žádná štafeta. No, oni nás nikdo ne, ani jsme nikoho nedoběhli. Skoro. Ale nikdo nás nepředběhl. No, je to tím, že jsme vybíhali poslední. No. Takže uvidíme, jak to bude dál. Každopádně teď to máme za 10:40, 10 hodin a 40 minut, tak uvidíme, jaký bude druhá půlka. O půlnoci čau. Jo, tak jo, mějte se a dobrou chuť k obědu. Dobré odpoledne. Už je odpoledne, už máme 84 kilometrů, tam nejsi vidět, 84 kilometrů a máme 14 hodin 39 minut s tím, že 20 hodin fakt nedáme. A co nám je to úplně jedno, že jo? Do půlnoci, očekáváme vás všechny v Radotíně s praporkama a hosteskama. A s hosteskama. No každopádně jsme na předposledním úseku, už teda na cestě, protože samozřejmě co? Skleróza. Skleróza, no v mém věku samozřejmě to je blbost ještě, není to skleróza. Alzheimer. Alzheimer, no ten bude za chvilku. To znamená, že máme ještě spoustu kilometrů do cíle, ale to už nám to nevadí. Jenom 62. 62? To asi ne, že jo? 42. No, já si říkám, že ne 60. Už jenom maraton. Každopádně mě teď zmátnul tento člověk vedle mě. Nicméně nám držte palce, protože to teď bude asi hodně bolet. Máme ještě asi 900 metrů převýšení. A nejhorší bude asi poslední úsek, ty tři... Karlík. Karlík, ano. Na ty, co to jsou, volnoklasy? Volnoklasy. No prostě před Černošicima. Tak nám držte palce a my se ozveme na poslední předávce, pokud si vzpomeneme. Srbsko. Mějte se a... užívejte Kau. Sobotní odpoledne. Máme naši první stovku. Ježiš, bylo to teda hodně náročný. 17 hodin, 26 minut a nějaký drobný. Přesně. Hurá, hurá, hurá. Už jenom 25 kiláků. Přesně, tak nám držte palce. Čau.
Vážení milí diváci. Čau. Hele, mám pro vás důležitou zprávu. Jakou? Už se to blíží. Vyrazili jsme na poslední úsek. Na kolik kilometrů? 20,6 kilometrů. Dáváme si i nádherný čas. 3 hodiny, 4 hodiny. Nám je to jedno, hlavně aby jsme to dali do půlnoci. To je nejdůležitější. Pokud se nám to podaří, tak co se stane? Usneme v posteli ještě dneska. To taky, ale co, překonáme B7, že jo? Takže to je pro nás nejdůležitější, tak uvidíme. Takže, nám držte palce. Mějte se, držte. Držte palce a my jdeme. Tak se mějte. Večer. Tak jsme dorazili do cíle. Úspěšně. Jsme celý, ale neříkám zdraví. No, tak za nějakých 22, 42, 3 minut, no. 4. Takže 22 hodin, jo, abyste jako věděli. Takže náš plán sice nevyšel, ale do úspěšně. Vyšel. Jsme v cíli. Jsme v cíli, to je důležitý. Takže myslím si, že můžeme shrnout tuto akcičku jako za úspěšnou. A má to jedno velké poučení, že když si člověk dává cíle, tak je má splnit, že jo, za každou cenu. Má dávat racionální cíle. No, tak to si budeme vědět pro příště, že jo. Takže si užívejte večera a dobrou noc. Mějte se.